Ski areál Bedřichov leží v nadmořské výšce 710 až 802 metry. Sjezdovky nabízí lyžování na rozlehlých tratích střední a nízké obtížnosti. Díky tomu jsou vhodné zejména pro rodiny s dětmi a školní lyžařské kurzy. Ski areál nabízí večerní lyžování na lyžařském vleku Malinovka. Parkování zdarma v ceně jízdenky přímo u Malinovky. Bedřichov je místem nástupu na jizerskou magistrálu. Pro nejaktuálnější informace načtěte QR kód.